V dnešním videu si společně spočítáme pár příkladů na energii a výkon elektrických spotřebičů. Nejprve si připomeneme vzorečky potřebné pro výpočet těchto příkladů. Tak začněme tedy výkonem elektrických spotřebičů. Výkon elektrických spotřebičů se značí P a jednotkou jsou waty, které se značí dvojité V. Výkon se spočítá jako proud, který se značí I, a jednotky jsou ampéry, které se značí A, krát napětí, které se značí U, a jednotkou jsou volty, které se značí V. No a dále budeme potřebovat vzorček pro výpočet té energie, což energie se značí E. A jednotkou jsou džouly. A energie se tedy vypočítá jako výkon krát čas. Výkon ještě jednou jsou ty waty a čas, základní jednotka, jsou sekundy. Úloha 1. Upnou spirálou prochází proud 5 ampérů. Napětí mezi vývody spirály je 230 V. Jaký je výkon spotřebiče? Tak uděláme si zápis, takže vidíme tady nejdříve proud 5 ampérů, takže já se napíšu I, tak se značí proud je 5 ampérů. A dále tady vidíme, že napětí je 230 V. Napětí se značí U a je to 230 V. No a co chceme spočítat? Chceme spočítat výkon spotřebiče, to znamená P. To je otazník a výkon vidíme, že výkon je ve vatech. Tak, jaký vzorček zvolíme? Takže chceme vypočítat výkon, což je P, takže použijeme tento vzorček, já ho opíšu, P rovná se I krát U a dosadíme. Za I dáme 5 ampérů, to je tedy proud, a za napětí dáme 230 V. No a výsledkem bude tedy 1150 W. Tedy výkon spotřebiče je 1150 W. Úloha 2. Kolik energie vznikne za 5 minut ve vařiči, který má výkon 1,15 kW? Zápisek. Vidíme čas 5 minut. Čas se značí T. A dále vidíme výkon 1,15 kW. Výkon se značí P a je to 1,15 kW. No a chceme vědět energii, to znamená E, je otazník a vychází to v džoulech. Tak, tentokrát chceme spočítat tedy energii. Je potřeba se nejdříve ale podívat, jestli máme ten zápis v základních jednotkách. Hned můžeme vidět, že třeba u času jsou minuty a základní jednotkou času jsou sekundy. To znamená, abychom dostali z 5 minut sekundy, neboli abychom převedli ty minuty na sekundy, tak musíme vědět, že jedna minuta má 60 sekund, takže 5 minut bude 5x 60, neboli 300 sekund. No a dále musíme také převést kilowaty na waty, tedy výkon, a kilo je předpona 1000, to znamená 1 kW má 1000 W, takže pokud to chci převést na waty, tak to musím posunout o 3 místa doprava a dostanu 1150 W.
Teď už jsem v základních jednotkách a můžu použít vzoreček. Tak, když se podíváme, jaký z těch dvou bychom mohli využít, tak chceme spočítat energie, to znamená E, no a energie se počítá pomocí toho prvního vzorečku. Takže ten vzoreček opíšu, E rovná se P krát T. Za P, za výkon, dosadím 1150 W. Krát. A za T, za čas, dosadím 300 sekund. Výsledek je 345 tisíc joulů. Tedy, kolik energie vznikne? No, vznikne 345 tisíc joulů. Úloha číslo 3. Žárovka je připojena k napětí 230 V a prochází jí proud 1,4 A. Jaký je výkon žárovky? Uděláme si opět zápis. Vidíme napětí 230 V, to znamená napětí je U a to je 230 V a prochází proud, to znamená I, 1,4 A. No a my chceme spočítat výkon, to znamená P ve vatech. Tak, do základních jednotek to máme převedené. Naším tady úkolem je si vybrat správný vzoreček, což vzoreček na výkon je ten druhý. P rovná se I krát U. Tak ho tedy opíšu. Dosadíme tam, za I dáme 1,4 A krát a za U dosadíme 230 V. A výsledek je tedy 92 W. Výkon žárovky je tedy 92 W. Úloha číslo 4. Vypočítejte energii spotřebiče, kterou spotřeboval za 10 sekund, pokud víte, že jim prochází proud 10 A a napětí 230 V. Do zápisu si tedy dáme 10 sekund, to je tedy čas. T rovná se 10 sekund. A pak tady můžeme vědět, že jim prochází proud 10 ampérů. Proud je I rovná se 10 ampérů. No a poslední číslo, které tady máme, je napětí 230 V. Takže U rovná se 230 V. A máme vypočítat energii, to znamená E, v joulech. Když chceme vypočítat energii, tak zvolíme tedy první vzorec na energii, to znamená E rovná se P krát T a podíváme se. Tak vidíme, že ze zápisku si můžeme rovnou dosadit T jako čas. Ale to P nemáme. To budeme muset vypočítat. Takže nejdříve budeme muset vypočítat výkon P, abychom to mohli dosadit do té energie. No a výkon se vypočítá podle druhého vzorečku, tedy I krát U. Takže ho opíšu. A dosadím. Za I dosadíme 10 ampérů a za U, za napětí, dosadíme 230 V. 10 x 230 je 2300 W. Teď jsme tedy vypočítali to P, ten výkon, a už máme všechno, co potřebujeme pro vypočítání té energie. Takže za P dosadím těch 2300 W. No a za čas dosadím těch 10 sekund. Tady bude krát 10 sekund. No a výsledek vyjde tedy 23 tisíc joulů. Takže energie spotřebiče je 23 tisíc joulů. Poslední pátý příklad.
Elektrický jeřáb vydal energii 15 kJ za čas 2 sekundy. Jak velký proud spotřebičem prochází při napětí 230 V? Takže začneme klasicky zápiskem, to znamená, vidíme tady energii 15 kJ, energie se značí E a je to tedy 15 kJ. Dále tady vidíme čas 2 sekundy, čas se značí T a jsou to tedy 2 sekundy. No a dále tady můžeme vidět napětí 230 V, což je U, je 230 V. A chceme spočítat proud, to znamená I, je náš otazník. Samozřejmě v ampérech. Tak, abychom spočítali I, tak potřebujeme na to znát, na ten proud potřebujeme znát vzoreček. Podíváme se, který vzorečky tady máme. Máme tady na energii, kde můžeme vidět, že bude hrát svoji roli výkon a čas. A dále tady máme vzorček na výkon, kde v tom vzorečku se objevuje právě ten proud, to I krát napětí. Takže vzorček, který nám pomůže k výpočtu toho proudu, bude určitě ten druhý, protože tam se vyskytuje to Ičko. Já ho opíšu, tedy P rovná se I krát U. No a teď použijeme úpravu rovnic, abychom si vyjádřili na jedné straně I a na druhé straně, aby bylo všechno ostatní. Když se podíváme napravo, kde máme to I, tak tady vidíme operaci násobení a Učko. Učka se chceme zbavit napětí. Abychom se ho zbavili, tak musíme celou rovnici vydělit tím Učkem, protože když tady máme násobení, tak uděláme opačnou operaci a to je dělení. Když to vydělíme, tak na téhle straně bude P děleno U. Můžeme to zapsat právě zlomkem, abychom měli přehledný zápis. No a na pravé straně bude to I, osamostatněný. Takže proud, ještě to připíšu lépe, se dá vypočítat jako výkon děleno napětí. No a když se podíváme, tak zjistíme, že k výpočtu toho proudu známe to napětí. To je těch 230 V. Co ale neznáme, je výkon. Ten se bude muset dopočítat nějakým způsobem, abychom to mohli dosadit do toho vzorečku na proud. No jo, ale jakým způsobem to spočítat? Když použijeme tento vzorec, P rovná se I krát U, tak se moc nepomůžeme, protože jestliže my máme neznámou proud, kterou chceme spočítat, tak ji sem nemůžeme dosadit. Takže jediné, co nám zbývá, je využít tenhle ten vzorec, kde máme výkon a vidíme, že energii i čas máme. Takže opět, opíšeme si tento vzorec, E rovná se P krát T a zase uděláme úpravu rovnice tak, aby na jedné straně zůstalo P, tedy výkon, a to ostatní bylo na druhé straně. Pokud se tedy chceme tady zbavit Tčka, aby tady nám zůstalo P, tak to musíme vydělit Tčkem. Zase násobíme, tak budeme dělit. Na téhle straně, na levé, budeme mít tedy energie děleno čas se rovná výkon. Vidíme, že výkon se dá tedy spočítat jako energie děleno časem. No a máme všechno, co potřebujeme. To znamená, teďkon už budeme moci dosazovat. Podívejme se ještě do zápisu, jestli už tady můžeme dosadit rovnou. Tady vidíme 2 sekundy, to je v pořádku, 230 V je v pořádku, ale tady je 15 kJ. A my víme, že 1 kJ je 1000 J, že ta předpona kilo nám říká přidej 3 nuly. To znamená, že tady se to ještě potřeba převíst na 15 000 J. No a teď už můžeme dosazovat. Takže za Ečko, za energii dám 15 000 joulů a za čas dáme ty 2 sekundy. 15 000 děleno dvěmi je 7500 W. Takhle jsme si vypočítali ten výkon. No a teď to dosadíme do toho vzorečku na proud. To znamená, za P dáme 7500 W a za U dosadíme 230 V. No a výsledek
No a výsledek nám vyjde jako desetinné číslo, takže my ho zaokrouhlíme na setiny a po zaokrouhlení na desetiny nám vyjde 32,61 amperu. A ptali jsme se, jak velký proud spotřebičem prochází, takže proud, který spotřebičem prochází, je po zaokrouhlení na dvě desetinná místa 32,61 setin amperu. Tak vidíme, že u některých příkladů to není tak jednoduché, že nestačí použít ten základní vzorček, ale musíme si ten vzorček upravit. Ale v principu je to stále to stejné. Máme dva vzorečky, které používáme. Vždycky se podíváme do zápisu, jaké veličiny známe, tudíž jaký vzoreček můžeme použít a co z něho potřebujeme dostat. To znamená, chceme z něho počítat energii, chceme z něho počítat čas, chceme z něho počítat výkon. To nás zajímá. Podle toho vzorček upravíme a použijeme.